U druhých uniudálostí podzimního semestru v novém složení vás vítá Anna Suchánková a Jakub Mejzer. Děkujeme, že se díváte. Magdalena Vašáriová a Michael Keenan. Právě tyto dvě osobnosti obdržely od Masarykovy univerzity čestný doktorát, a to za jejich přínos nejen univerzitě. Magdaleně Vašáriové, slovenské herečce a diplomatce, udělila univerzita doktorát za přínos v oblasti mezinárodních vztahů a diplomacie. Michael Keenan, světový odborník na behaviorální analýzu, se stal čestným doktorem za jeho přínos na poli speciální pedagogiky na MUNI. Napínavé klání mezi hokejisty Masarykovy univerzity a Vysokého učení technického hostil v polovině října domovský stadion Komety. Fanoušci vyprodali celou arénu už týden před zápasem. Na místě byla nově připravená fanzóna, která nahradila průvod z předchozích ročníků. Tým HC Muni porazil Kavalíry z VUT 4-3. Osm tisíc fanoušků zaplnilo halu při příležitosti tradičního souboje univerzit. Mezi nimi byli i Eileen Niederlová a Adam Komínek. Oba byli i na předchozích ročnících. A že letos fanzona nahradila tradiční průvod, jim prý nevadí. Jasný, je to super jako na odreagování a zkrácení času před tím zápasem, takže za mě super. Jo, klidně by tady toho mohlo být ještě víc. Fanzónu okolo stadionu si pochvaluje i fanoušek Kavalírů Ondřej Coufal. Tak vidíte to, ani na Kometu nechodí tolik lidí, takže za mě jako je to super. Proč ke změnám došlo, popisuje za organizátory Filip Vojáček. Chtěli jsme zkusit jiný koncept takzvaného ringu na zimáku, protože Rondo nabízí relativně zajímavé plochy okolo ledu, takže chtěli jsme zkusit trošičku jiný koncept. Letos fanoušci volili i úhel pohledu, a to doslova. Nově si na stadionu mohli vybrat místo k sezení. Já si myslím, že ty místenky jsou důležitý krok kupředu, my jsme se tomu delší dobu bránili, každopádně cítili jsme z těch posledních tří ročníků, že nadešel čas na to ty místenky zavést. Vyprodáno bylo už 10 dní před zápasem. Připravenost hráčů před tak velkým publikem hodnotil i trenér HC Muni Jiří Čtvrtníček. Připraveni na to jsou, uvidíme, jestli jsou dobře připraveni nebo pozitivním směrem připraveni a ne spíš tím negativním. Naše mužstvo se obměňuje každý rok. Myslím si, že letos je největší obměna za poslední roky 8 nových hráčů. A hráči zřejmě připraveni byli. Po dvou úvodních gólech Kavalírů tým Muni vyrovnal a na konci druhé třetiny byl stav 2-2. V poslední třetině nejprve skóroval tým Muni. Pak hokejisté VUT dorovnali na 3-3. 15 vteřin před koncem byl rozhodující gól útočník Muni Tadeáš Jakubec. Masarykova univerzita tak vyhrála nad VUT 4-3. Mysleli jsme si, že to bude těsné, protože tady ty zápasy jsou vždycky vyrovnané. Organizátoři se už pomalu připravují na přesun hokejového souboje univerzit. Od roku 2026 by se totiž zápas mohl hrát v nové Arena Brno. Pro Muni TV, redakce a Jakub Mejzer. A u sportu ještě zůstaneme. V běžeckém závodě v okolo Príglu, který na 14-kilometrové trati podél brněnské přehrady zkouší fyzickou zdatnost závodníků, startovaly i místní univerzity v takzvané akademické vlně. Vítězi se stali běžci z Masarykovy univerzity, kteří porazili Vysoké učení technické a Univerzitu obrany. V následujících dnech se můžete těšit na další rozhovor z oblíbené série Muni Traveler. Tentokrát se podíváme na to, jaký je studijní pobyt hned ve třech zemích, a to v Bosně a Hercegovině, Rakousku a Fidži. Náš štáb vám zhrne to nejdůležitější z akce Mendlovy dny, kterou už několik let pořádá Masarykova univerzita ve spolupráci s Mendlovým muzeem. Už za měsíc se na Fakultě sociálních studií uskuteční multimediální den. V minulých uniudálostech jsme si krátce připomněli ten loňský. Letošním tématem bude Evropská unie a novináři. Těšit se můžete na spoustu zajímavých hostů. Mezi nimi bude i zahraniční zpravodaj České televize v Bruselu Petr Obrovský. Pro aktuální informace nás nezapomeňte sledovat na našich sociálních sítích. Prodlužování platnosti kartiček ISIC má novou podobu. Plastové karty, kterým v prosinci vyprší platnost, si studenti už neprodlouží přelepením revalidační nálepky na zadní straně karty. Od srpna to lze jen online, a to přes univerzitní informační systém. Status studenta pak vysokoškoláci od nového roku prokáží skrz mobilní aplikaci eLife App. Fyzickou kartu ale studující Masarykovy univerzity budou nadále potřebovat k přístupu do učeben, knihoven nebo mens. Tam se totiž s mobilní aplikací nedostanou.
A to je z dnešních Uniudálostí vše. Budeme se těšit zase příště. Naschledanou.